pamatujete si asi na minulé video. To bylo takové... To jsem to omylem stopnul, místo aby jsem to dělal. To, aby jsem to stříhnul, víte, tak jsem udělal něco, co jsem nechtěl, takže za to já nemůžu, tak to se promiňte. Dobrý den, tak já si to budu muset smazat, protože odinstalovat. Takže nechtějte vědět, co se mi tady dělá. Tak zkusíme to. Možná, že tady nebude to tak takhle asi svalnatý nejsem, ale mám trošku ty svaly jako ono, ale to je jedno. Takže si dáme, jak to bylo. Ne, počkej, to bylo NHL 2 NHL 2K na LDK, to bylo takhle, si myslím. Ale bych vám chtěl něco říct. No, ani nevím, něco jsem vám chtěl říct. Ale ty přesně nevím, co. Jo, řeknu vám, že to nemá takovou práci se namáhat a to. A tady to si vymažu, odebrat, to musím ho vymazat, ale já si to fakt vymažu, protože to rizikové. A takže si stálu to. Já vím, že vy nikdo nedáte odběr, protože já si chci strašně moc vydělat jak PewDiePie, to je jako, já za to nemůžu, ale vy určitě dáte odběr. Mám 0 zhlédnutí, já nevím, ještě jsem to nedal. Možná, že tady to video ani nedám na YouTube, protože jsem jak debil. Ale to je vadí, když jsem nebyl, tak jsem nebyl. No, já za to nemůžu prostě. Pro všechny jsem určitě nebyl. 100% to vím. Počkat, to tady neukazuje. Jako. Mě to nezajímá, kámo. Minecraft. Já znám tady ty sídy, bože, já je znám. To už je tady nemá. Ale já chci zjistit, co je tady, jestli
nějaké nové přítele. Ale tak nejsou to nejsou. To je husté. Tak tady to je husté. A jak? No to nevadí. Mohli bychom jít jest na to. Počkat, tak. Aha, mám to skoro, jo, ukážu, jestli by se na to díval, Kevin, tak tady má zelenou. No co to nezajímavé. Já chci dál, ale přišlo se bude se jmenovat. Ber. Zubařský svět. Také mohl nazvat. Asi ne, že ne. Je to husté tady to. Bych si tak jen prozkoumával celý svět. Se podívat, prozkoumat celý svět. Hustý, tady to je pěkné. A zombie villager. Ty sharpless. Okay. Takže tady to. Tohle, tak tady to bychom měli za sebou. Tady, když uděláte, tak se vám uberou životy, víte? Tak to je prostě jedno za sebou nevýhoda. Pro mě je to nevýhoda. Itemy. Sice se vám tady to nebude líbit, ale je to jedno. Tak tady to je zatím nejlepší video. Myslím, že bychom tady to nemuseli ukončit, ale mohli. Proto já čítu, protože nevím, kde bych tady to kdy sehnal, ale... Tak tady to jsem asi nikdy nečekal.
fakt. Ale nikdy nečekal, ale nevadí. Počkej, listy. Tak, Ed. A kdo si zavolal ten cast? A počkejte, já potřebuji fišku. Ale já potřebuji fišku. Itemy, nechci. Survival. Mod. Ne. Kdyby... Jo to. Počkej, já chci tady to chci sem. A chci to, protože tady to... Jo, tak podívej, to mám. Ha. Ať uvedem tady. Jo, a teď to mohla být, teď to trošku střihnu. Tak, nashledanou a v příští